Sparta Esports Enterprise. Čau, já jsem Johnny a dneska vám přinášíme backstage video z natáčení, kde se spojuje Sparta Esports Enterprise. Tak pojďte se mnou se podívat, jak to tady dneska bude vypadat. Právě teď se přesouváme na první spot, budeme natáčet v šatnách a týmu, takže určitě my jako Spartani jsme zvědaví, jak to tam bude vypadat. Cítíme dobré, ne? Chcem docieť také niečo, že ako takto ste, alebo tak pozeráš a máš taký ten feeling, že ako keby je ti to wow, všetko vieš, to ako tá výzva, čo vás čaká, vieš, takéto niečo. Takže skôr iba také nejak také deep trošku viac. Kamera beží. My už sa nacházíme v šatne A týmu, kde nabíráme dnešní první záběr. Já se momentálně nacházím na místě, kde se převlíká například Adam Karabec, což je velká naše nadějná hvězda. Pojďte se podívat i tady do této místnosti, kde probíhá regenerace hráčů Ačka. Tak, máme za sebou tento spot, což byla šatna A týmu. Teď je na čase se přesunout do VIPčka, kde se řeší budoucnost našich hráčů. Tak, my už se nacházíme ve VIP prostorech tady na Letné, jak můžete za mnou vidět, a pojďme se teď přesunout přímo do jednoho ze salonků, kde se řeší smlouvy nejenom našich hráčů e-sportu, ale i hráčů Ačka, nebo třeba mladíků, dorostenců. To čisto to bude iba detailný záber na podpis iba a na toto, vieš, nech tam je. Mám propisku guru, jak sú chce. Počkaj, v kebabe ananás? Kebabe. Tak to už je vysoký level. Brážden. Tak je. Pán, bude taký rýchly záber. Tak máme za sebou další natáčecí spot. Toto místo je vám určitě moc dobře známé, protože zde se podepisují, jak už jsem říkal, smlouvy a také se odsud postují fotky na sociální sítě v momentě oznámení nových smluv. No a teď už je na čase se přesunout zase dál. No a my už se teď nacházíme těsně před dalším stanovištěm na natáčení, což bude hrací plocha, tak pojďte samozřejmě i sem, vás vezmu sebou. Tady už hráči natáčí spoty, můžete sami vidět přímo práci s balónem našich fotbalistů. Keď chalani vyjdu tieto schody, tak prosím schoďte už kupredu, aby to nejakým spôsobom vyšlo, že tu niekde sa stretnete. No a nyní je ten správný čas třeba na tiskovou konferenci, která samozřejmě k tomuhle z tomu všemu patří, tak pojďte se mnou do tiskáče na Spartě. Jsme
sme prevede, vieš, všetko proste ako... Okay. Nedám to sa. Tam posadím na sedačku a hlasa. Čo to je? Ježe, ty si chcel normálne vyrozprávala, hej? Nie, nechcel som, ale chcel som, že proste scénu, že ich prevede proste... Ja, že by proste, si to nemáš vysvetliť. Úplne, že sekera, vieš, akože pekná baba, vieš, dobrá na zábavu. Okay. Ale nedá to, bo je to nevysvetlivé. Takže tam si hačka a dobre bude. Ideme robiť takú mini scénu, ktorá bude mať vo finále v tom videjku nejakých 15 sekúnd, a teda. Futbalový klub Sparta Praha má aj svoju e-sportovú sekciu. Rádio Slobodná Evropa, chtěli jsme se zeptat, zda jste v rámci taktické přípravy již domluvený s trenérem na obsazení určitého postu, po případě jestli je to nějak variabilní a nebo očekáváte ještě nějakou změnu? Já si myslím, že náš herní post je úplně jasně daný a to je za monitorem. Kolega pravá strana, já levá. Tak sice se nám malinko zhoršilo počasí, ale rozhodně nám to nezhoršilo náladu. Navíc nám už teď dorazili na natáčení i kluci z Enterpriseu, tak se za nimi pojďme podívat. Dobré, vás poprosím. Preč? Do kabín. Okážete. No Eriku, koukej už dolů. Neměli být psi? Unikátní spojení na české e-sportové scéně. Legendární klub AC Sparta Praha eSports se spojuje s organizací Enterprise. Buďte s námi součástí nové éry. Vašku? Můžu? A nech sa mi otočia tak, aké by smerom k tým kabinám, nemajú Spartu za chrbtom. Momentálne sa nabírají fotky, ktoré potom budeme používať do našich grafik, takže napríklad z turnajú nebo víkendovek, tak to budú presne tady ty snímky, které se teď momentálně pořizují. Ten způsob tak otočit, že aby ti bylo vidět do kapela, tak to bylo jako já. Tak jo, pro dnešek už to bude od nás vše. My moc děkujeme za sledování. Nezapomeňte hodit follow na naše sociální sítě a vidíme se zase příště. Čau. Sparta eSports Enterprise.